Přeji vám krásný den a vítám vás u další virtuální prohlídky vodním hradem Švihov. Dnes mám tu čest vás zavést do hradního sklepení. Teď se společně nacházíme ve sklepě vinném, který leží pod Jižním palácem. Vinařství má u nás v Čechách dlouhou tradici. Je zmiňováno již ve svatováclavské legendě, kde svatý Václav vyrábí tzv. Mešní víno k církevním účelům. No a dalším známým vinařem byl například Karel IV., který zřizoval vinice podél řeky Labe a Vltavy. Vedle vína miloval středověk také pivo. Pivo mohli vařit měšťané nebo šlechta na základě takzvaného práva várečného. I náš hrad Švihov disponoval vlastním pivovarem a v okolí se dokonce pěstoval chmel. Oblibu se také vedle piva a vína získala medovina. V tomto sklepě vedle vinných sudů se uchovávala i zvěřina lovená v lesích kolem našeho hradu. Teď jsme se přemístili na vnitřní nádvoří. Zde bych vás chtěl upozornit na fakt, že naše hradní sklepy mají dvě patra. Patro spodní, kde jsme byli před chvílí, se nazývá vlhké. Tam se skladovaly potraviny, které podléhaly dřív zkáze a potřebovaly nižší teplotu pro své uchovávání. Patro horní, takzvané suché, tvoří zejména sklep chlebový. Vedle chleba se tam skladovaly i jiné suroviny na přípravu potravin. U východní zdi stávala studna z konce 15. století, používaná zřejmě ještě před přestavbou hradu, kterou vedl sám Půta Švihovský z Riesenberka a ze Skály. V mladší době poté byly využívány studniční sklepy na odběr pitné vody. Naší poslední zastávkou v tomto videu jsou sklepy pod Severním palácem. Po filmařích nám zde zbylo kulisové vězení. Však v těchto sklepích se vězení nenacházelo. Kdysi dávno bývala hladomorna pod věží Kašperkou, kterou si můžete zvenčí prohlédnout při příjemné procházce kolem našeho hradu. Severní sklepy patří mezi nejstarší části našeho hradu. I když vypadá, že malta a cihly pochází z dob rekonstrukce, není tomu tak, jsou opravdu velmi staré. Další velmi cennou stavební připomínkou jsou zbytky po dřevěném šalování kleneb. Zbyly nám zde z doby, kdy byly klenby stavěny.